Veselé Vánoce, Santa je tu, je! Veselé Vánoce, Santa je tu, je! Veselé Vánoce! Hele, neviděla jsi někde Santu? Jo, je vzadu na mol. Tak co chceš? Co? Zmiz odsud. Další. Další. No, bezva. Co chceš? Tak co chceš? Co děláš? Pane bože. Nintendo Deer Huntera 3. Je mi uprdele, co chceš. Házet smrkance na lidi. Dostaneš takhle na hovno. Další, dělej. Co chceš? Ty jsi Santa? Jo, jsem Santa. Co chceš, holčičko? Barbie. Řekni sír. Dobrá, fajn, Barbie, fakt dík. Au! No teda, ty máš ale sílu, sakra. Další. Další. Co bys chtěl? Auto Fraggle Stick. Co to sakra je? Auto Fraggle Stick. Slyšel jsem auto Fraggle Stick, fajn. Jsi na řadě. Další. Říkám další, sakra, tady nejsi na dopravce, jasný? No, hoď sebou. Jak se jmenuješ? Mně to můžeš říct. Už vím. Řekni to Santovi. Když mu to neřekneš, nedostaneš dárek. To je ono. Tak pojď, řekni všechno našemu Santovi. Co chceš? Tak dělej, co chceš? Chceš kapesník? Bezva, další debilní děcko. Markusi, sundej ze mě toho sráče, než mě pochčije. A co tvůj soby? Hele, drž už o těch sobech hubu. A jak se jmenujou? Kdo? Elfové. Kurva, kdo si to má pamatovat? Myslím, že jeden je kejchal, druhý šmudla, To je třetí... 7 trpaslíků. Děláš si prdel. Myslel jsem, že se tak ty elfové jmenujou, co já? Jsou Vánoce a ten kluk svůj dárek dostane.